Jsem princezna. Princezna se zlatým špuntem v zadku. Střevní nemoc byla důvodem všechno změnit a splnit si svůj sen. Projít celou Ameriku, z Mexika až do Kanady, přes 4000 kilometrů pěšky, sama a v divočině. Nebyla jsem žádná zkušená outdooračka. Zabalila jsem si make-up, slivovici, lyžařské hole a vydala se na cestu. Postavila jsem se poušti, horám a omrzlinám. Probudila jsem se s tarantulí na čele a taky jsem koukala do očí divoké pumě. Překonala jsem svoji nemoc i tohle všechno. A teď vám o tom můžu vyprávět. Moje pacifická hřebenovka.